narušená. Zkuste se dívat jako celý organismus a zkuste si možná i pamatovat, kdo hraje před váma a po vás. Jo? Tím jakoby méně se to má šanci rozpadnout, i když mezi váma si jeden není nikdy jistý. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2.